Mnoho lidí se dnes ptá, na čí straně konfliktu je vlastně pravda. A to je věru složitá věc. I římský místodržitel Pilát, když mu před 2000 lety přivedli zajatého Ježíše, se ptá, kde je vlastně pravda. A mě napadá jeden vtip, který nám kdysi dávno pomáhal překlenout tu dobu, které se říkalo normalizace. A v tom vtipu se říká, nejmenovaný státník zemřel a přišel do nebe. I udělali mu tam exkurzi, provedli ho a v tom místě, kde se zaznamenávaly všechny pozemské hříchy, byl i takový sál, říkalo se tomu sál pravdy. A tam bylo mnoho zvonů, maličké, větší, obrovské. A když tak procházeli tímhle sálem, tak najednou zazvonil malinký zvoneček. A anděl, který toho státníka zemřelého provázel, říkal, právě teď lhal chlapeček mamince. A pak zazvonil větší zvon. A anděl praví, a teď lhal manžel manželce. A najednou se vám rozezní všechny zvony, zvonečky a v tom sále je strašný rambajs a anděl říká, toho si teď nevšímej, to právě v Moskvě vyšla pravda. Takže jen pro pořádek, pro ty, kteří nevěděli, jaká pravda v Moskvě byla myšlena. Pravda byl přední sovětský deník, jak tady čtu, vydávaný ústředním výborem komunistické strany Sovětského svazu mezi lety 1912 až 1991. V průběhu studené války byla pravda západním světem vnímána jako oficiální hlas sovětských komunistů. 22. srpna 1991 byl deník na základě dekretu ruského prezidenta Borise Jelcina zrušen. Většina zaměstnanců tohoto deníku založila nový deník stejného jména, ale byl spíše bulvárního ražení. Ještě jedna skupina založila další noviny, gazeta Pravda, a to byl deník, který byl zastřešován komunistickou stranou Ruska. Takže tolik o té moskevské pravdě. A teď pro objektivitu něco z druhé strany. Podle jiných novin, a to amerického časopisu USA Today, v tomto časopise bylo napsáno, že typický Američan lže systematicky téměř ovšem a ty informace mnou zmíněného časopisu vycházejí z nedávno vydané knihy, která se jmenuje Den, kdy Amerika říkala pravdu. A její autoři zjistili toto. 91% Američanů přiznává, že lžou zcela běžně. 86% lže pravidelně svým rodičům, 75% lže svým přátelům, 69% lže svým manželům a manželkám. 81% lže o svých citech. Nakolik je ta statistika pravdivá, to nemůžu takhle ověřit, ale přemýšlím, kolik z nás občas cítí, že nemá jiné východisko než lež? Jak dalece patříme k těm, kteří se potýkají nejen s krizi čestnosti, ale také se sklonem říkat vyložené lži? Jak nám může toto zlo posloužit k dobrému? Často jsem se pozastavoval nad tím, jak je možné, že i člověk, který nosí Kristovo jméno, vám může hledět do očí a přitom lhát. Ale myslím, že teď už to chápu. Lži, které říkáme druhým, jsou jen špičkou ledovce. Opravdovým problémem jsou lži, které říkáme sami sobě a kterým věříme. Skutečné lži jsou ty šeptané v hlubokých zákoutích naší duše a ty způsobují ještě hlubší zapomnění pravdy. Když lžu, věřím, že jen na mě záleží záchrana vlastní kůže a pyšně si říkám, že je bezpečnější nedůvěřovat Bohu, než riskovat odhalení.
Zapomněl jsem, že jen díky Kristově milosti je říci pravdu bezpečnější než lhát. A tak spojím krátkou modlitbu s jedním biblickým textem. Pane, pomoz nám věřit, když říkáš, kdo kryje svá přestoupení, nebude mít zdar. Kdo je vyznává a opouští, dojde slitování.